Takže čus lidi, já jsem Cigrol.cz a vítám vás u dnešního videa a dneska je to z Undertale. Tak. Yes. A jdeme na to. Ježiš, ovládá se to šipkama, což je pěkný nezvyk. Já jsem mám zvyklá zde. Takže jdem za Frisk. Nazdar, nezajímáš mě. Nezajímáš, nikoho to nezajímá. No. Ach, ne. No. Ne. Ne. No. Ne, vypadni plavý, já se tě bojím. Se přeřekla boec, koukejte. Ne, no. Friendly let's play. To čumíš, plavý. Jo, vím, co se tu děje, nejsem blbá. Já nejsem blbá. Ne. Tutorial, odkopni, pomoct. Nekřáci mezi ve scény. What's the terrible creature? Bla. Nikoho to nezajímá. Tutoriály, ježišmarja. Já jsem profesionální antihráč. No nejsem, ani jsem tu hru nedohrál. Ale vím, co se tam má dělat. No. Vyjmem si to. Jo, můžete to ukládat. Buď Zetkem. Teď jsem si najela mimo hru. Tak. Můžete to ukládat buď Zetkem, a nebo to můžete ukládat ještě tím Entrem. Jo, puzzle pitomý, nudný. Papyrus má stejně lepší než tutorial. Chápete? Tutorial. Jsi nudná, tutorial, kašlu na tvoje puzzlíky. No jo, když mi označovat, já vím, kdy mám jako. Tak, pezík, no tak to je teda velmi užitečná. Říkám Zetko nebo Zetko, uhni, já to nebudu, já skočím. Víš co, jdu zpátky, já na tebe kašlu. Kašlu na tebe, jdu zpátky. Kašlu na tebe, já chci zpátky. Já chci zpátky. Jdem zpátky do ruin. Kdo by tam? No to jo. Poprvé jsem budete koukat, když budeme chtít odejít před nějakým jeho puzzle. Tak on tam bude žvanit takový ty blesky. Třeba u Sencova puzzle, protože udělal moc ten puzzle těžký, že odcházím, no. Nejvíce těším na Sence a Papyruse. Já nechci, Toriel mě navádí, abych zabíjela monstra a nechci, já jsem hodná. Pojedu pacifist. Ježiš, jo, to já kažu.
Víte co, já kašlu na to real. Ježiš, děl. Láva. Ten face. Ten face. Jak koukáte, jo? Ježiš, ten face. Fakt, ten její face mě fakt dostal. Rogi, kompliment. Ahoj. No. Já dobrý face, tyjo, předtím. Tenhle puzzle. This is the puzzle, man. Co pro mě není nic nebezpečný, pro Frisk je to nebezpečný. Mám rebelové a nepůjdeme po cestě. Takže 10-20 Toriel za sloupem. Říkám 10-20 Toriel za sloupem. Korucinel Toriel, tohle není jak. Korucinel Toriel, ty neumíš hrát na schovku nebo co? Škazíš každou hru. Opravdu Toriel. Cčkem. Dejte mi nemám. Co? Mami, zeptáme se, jestli můžeme říkat mami. Jasně. No, takže můžu jí říkat, tak si to je dobrý. Hello, this is Toriel. A hello, what Adele copyright. Hello, it's me. Ne. Budu zpívat. Přijete o uši. Take one, yes. Budeme ještě obem svině a vezmeme si další. A jdeme ještě větší svině a vezmeme si ještě další. A budeme pořádný hajzly a vezmeme si další. Ach já. Uložíme to. Determination. No prostě... Vimson, ten se dá jenom spernout. Proč mi to nedalo goldíky? XPčka jsou mi furt, ale goldíky. Víte, proč mi jsou XPčka šumák? Úplně? Víte tak jako... Dej mi goldy. Ne, sorry, jde. Jo, je to cinnamon. Hehehe, Toriel je uchyl.
tak jako to je jasný, že to víš, když jsem to hrála předtím. Skončila jsem ve vodopádech a pak jsem to chtěla natáhnout. Jdi do hajzlu. Jak to bylo to? Jdi do hajzlu a spláchni se. Torio, já tvoje rady nepotřebuju, já to znám. Ještě jednou mi zavolá, já už jí fakt asi přerazím. Jednou tě hitnu, Toriel. Za trest tě jednou hitnu, protože opravdu. Já tohle normálně pravda jako nedělám. Ne, tak si to pamatuju blbě. Jo, dobrý, pamatuju si to dobře. Tak si přečtem tu cedulku tady. Dobrý, to můžeme. To můžeme rovnou spadnout. Tady přečtem si cedulku. Please, no to jsem zjistila sám. Misklik. No to je puzzle vymýšlel. Fakt. Co? Frogit. Act. Kompliment. A zdar Frogit, jak se máš, dneska ti to fakt sluší. Ne? Sakra. No, když to hrajete ještě v posteli, tak blbý, no, když je tam blbě. Jako mě zrovna. Lepší soundtrack, no stejně Megalovania. Goodbye, you dirty... Sakra! Skoro už jsme tam byli. Goodbye, you dirty Megalovaniak. Nejte, tak to je animace. Megalovaniak. Pro... Kompliment. Co? To je, no vím se, ne, ty jsi potvora. A dobrý, nehytli mě. Zabíjet je nebudem. Já nechci ani jeden XP. Já se vsadím, že mě všichni lidi budou navádět. Zabít jsem co vybral. Já se vsadím, že mě všichni budou vádět, abych zabila Papyrus. Ale já to neudělám. Zbavím moc vlastně. Whatever. No. Bůh hry, jak tak vidím. Jak tak vidím, tak bůh hry, anebo tam musíme dostat jen ten jeden kámen. Takový bůh, tyjo. Tak, sejmem si to. Takže ten svěra se nedá vzít. By bylo dobré tady takhle to, bylo dobrý pak na jídlo. Je bluky, ahoj bluky. Bluky, vstávej. Bluky. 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 Jo. Ahoj bluky. Chair. Nebreč. Au. On už na vás, když budete dát jenom chair, tak on nás zautočí jenom jednou. Klídek bluky, nemusíš se mi za nic omlouvat. Chair. Tak vidíte, zautočí na vás jenom jednou a pak už na vás to ne. Dead. Jo, mám to ráda.
Tak kdybyste dali třeba flip, tak on si to sundá. No. Jo, překážíš, sorry, Buky. A jdem, máme nějaký gódíky. Jo, 4 gódy, no co si děláš, praču. Tady vám ukážu easter egg, tady s těma žábama se nebudem povídat. Ne, to nic. A jakhle? Tu? Tu. Tady, jo, tady. Je tady tam. Tutorial. Já tě hitnu fakt jednou. Tak tutorial, jsi nejotravnější. Nejotravnější postava, jakou znám. Lux. Don't pick on. Finally, no. No dobře, máme trick style. Ne. Nic. Ne, to ne. Tak. Počkej. Psal tam, že máme 5 goldů, tak hej, já si jdu nakoupit. Asi jdu nakoupit, ať mám nějaký nahýlování. Tak, jo, 9. Yes. Jo, tohle se stalo. Takže nejprve si jdem pro tohle. Tam máme Vegetoid. Ho necháme bejt, je těžké jak něco. Cčko, item. Use. Ale bychom měli mít bandage. Je, takže spé. Tohle se můžete hitnout. No, zatančíme. Jo. Tady je Buky. Ne, tak je vedle. Do prčic. Buky. Jdem za Buky. Ne, tam ne. Sem. Jdeme se podívat za Blukem. Aj Buky. Jo. Jo, můžeš lítat Bluky. Jak nečekané. A jdem pokračovat jak to říct, příběhu. Ne, to jsou ty mizerný puzzle. Jsem modrý, je to, ne? Jo, tady můžeme šít rovnou vlastně dál. No, v ruinách možná. Tam už nejdu. Co to do prčic? Yes. Tady má tutorial. Ještě si tady vezmeme to jiné, ať můžeme kuchnout. Kuchneme ji. Jsem zlá. Jako ublížit jí můžu, a Asgorovi taky musíme ublížit. Je look nice.
Nemusela si mě ani healovat. Já bych se vyhealovala sama. Já bych se vyhealovala sama, to jde, jo. Butterscotch cinnamon pie. Jo, kecáš, kravine. No jo, můj pokojíček. Tak, zhasnem. Tady má deníček, to píše, it's thorough diary. Jo, ten si. Proč chtěl skeleton kamaráda? Protože se cítil velmi lonely. Jako tady je best joke ever. Tady když přijete k tomu zrcadlu a jste genocide, a děláte genocide, tak vám to napíše it's me, Chara. Nebo Kara, já nevím, jak se to čte. No, budu říkat Chara, protože tak se to... Sežere mi koláč. Jo, a tady bych napsal... Tam mám napsal... Tam byl, že tam jsou nože. Je, pardon. Já vím, je to... Tady já chci jít domů. A nic ten tutoriál. Ne, tohle není můj domov. Dáte like za animovaný oheň. How to drawings. Ona to zakecává. Jdi do prčic. Já jdu s tebou. Já chci vidět sence a papyruse. Tu a kuchnu tě. Ne, já tě kuchnu tě nůžkama. Nůžkama. Toy knife. Toy knife, teda ten nechápu, jak ti můžu dát damage. Bla. Nezajímáš mě? Asgore, no jo, tvůj ex-manžel. Tu máš. Protože si mi... Tu máš další. Tu máš další, ty sviňo. Mě nebude někdo potravovat s nějakým voláním. A teď už tě nechám. Teď už tě nechám.
Nebudu hodná, nechám tě. A štěstí, že dělám pacifist, jinak bych tě zabila. Protože já Toriel nesnáším. Nejhorší postava ve hře, opravdu. Takový odpuzovač na to. Jsme takový odpuzovač na střely. Ne, já nebudu. Jestli to chceš, tak já na tebe zaútočím. Jestli budeš prudit, tak já na tebe zaútočím. Já musím říct dobrý soundtrack, ale Anders a Asgore má lepší fakt. Stop it, jsi jak Azriel, prosím tě. So please stop doing this. Opravdu stejný. Oba dva. Jež, a ti dám kvůli. Chceš jednu do držky? Chceš jednu do držky? Máte novou položku v komentáři. Já získá kartičku, super. A někdo mi napsal na Skype. Já se musím pak podívat. Sláva, už na mě nebude útočit. Už stačí jenom mačkat, super. Já teď já mám pravdu, já drtím tady to enter. Drtím enter. A teď právě drtím enter úplně. Sláva! Tak se kouknu na tu Undertale kartičku. Jo, já zapomněl, že já to musím mačkat, že ono to dá. Táhni do háje zelenýho Toriela. Táhni do háje zelenýho s těma řečičkama. Ještě mě obejmi naposled, já se stejně nechci vracet. Neublížila jsem. Ježiš, jdi už do prčic. Táhni do háje zelenýho. Sláva. V tomhle díle ještě uvidíte Sence a Papyruse. Nebojte. Musíme dojít k poslednímu sejvu. Jde, že bych hned potom se nechce. Já chci pak natočit jinou takovou onlineovku. Clever, very clever. Zalez Flowey. Táhni do pod... Já jí budu říkat, jak se opravdu jmenuje. Azriel, víš co, jdi někam. Pokud to nevíte, tak Flowey vlastně je Azriel, což se pak dozvíte, kdo je Azriel. A vy jsi tak... Azriel, ty jsi tak otravnej. Otravnej. Ježišpada, zapte to, než to naklade vajíčka, bože můj. Tak teďka zaleze, je hnusná. Je tam kamera Alphys. Alphys je doktorka Alphys, je to královský vědec a ona nás sleduje vlastně. Senci. Křup. Sláva. Senci jako je zvláštní, ale pěkný. Senci. Jak přidal. To je takovej. Senci, nemůžeš trošku zrychlit. A tebe bych měla být asi hodná, spíš co? Člověče. Já nejsem člověk, já jsem kostlivec jako ty.
Jsem si fuj, ty jsi susral. Jo, seš Sans. OK, jsem to skeleton. Je, pardon za myš. Já vím. To se těšíme. Jsi všiml, jak se mu mění ty fonty? Všiml jste si, jak se mu mění ty fonty? Jo. Čus, brácho. A jo. Tyhle ty dva, no jo. A jo, no. Jo. A jo, oba dva píšou svýma, nebo mluví svýma fontama. Papyrus a Comic Sans. Jo. Mně se líbí, jak jsem takhle to z něj dělal srandu. Kind of work. A skeleton. Dobrý, Sensi. Jak na mě ještě koukáte, jo? Come on, you will smile. Yes, ne, jinak. Bla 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 bla. Wow. A další vtip. A jo, Sensi. Jak na mě ještě koukáte. Ale Sensi, já ti řeknu, já tvoje forky zbožňuju. Když jsou tak špatný. Já vás zbožňuju. Já vás mám opravdu ráda. No jo, no. Není to danger. Není nebezpečný, no jo. Jen aby. Tak si to uložíme. Nebo ještě vám něco ukážu. Ještě vám něco tam je sníh. A nebo jo. Já vám ještě tady chci kousek ukázat. Dobré je song, je to no. No jo no. Yes. Já nejsem člověk, já jsem kostlivec jako vy dva. To nejsem člověk, kolikrát ti to mám říkat, já jsem kostlivec jako ty. Mě nezastavíš. No já nejsem člověk, zapamatuj si. Tady by měl být ten easter egg. Co? Au. Já nemám. Víš co? A na tebe kašlu. No tak mě, tak ten easter neuvidíme. Tak já se s váma loučím a mějte se. Ahoj!
Je.